kluci! Jestli pak víte, co dneska budeme dělat? Jo, jo, Kájo, já to vím, Kájo. Tak povídej, bambuláčku. Kájo, půjdeme do kina. Ne. Je tak dobře, Kájuško, budeme péct vdolky, peklo vdolky z bílé mouky, sypala je perníkem. To taky ne, bambuláčku. Já vím, Kájo, já si dělám bžundu, legrátku. Já vím, že se dneska budeme učit hodiny, protože minule si mi to přece slíbila, když jsme tyhle krásné hodiny vyráběli. Správně, bambuláčku. A proč se je budeme učit? Protože je neumím. No to neumíš. A k čemu bychom je měli umět? Jo, Kájo, hodiny bychom měli umět hlavně kvůli tomu, abychom třeba věděli, kdy nám jede autobus, nebo kdy dávají na internetu nové díly Kája a bambuláček, a nebo třeba, Kájo, kdy máme být u pana doktora. No vidíš, že to víš, bambuláčku. Takže jsi připravený. Jasně. A vy taky, děti? Děti jsou taky připravení, Kájo, podívej, už jsou napnutý jako kšandy. No tak jdeme na to. Jdeme. Kájo, ještě než začneme, k čemu jsou vlastně na hodinách ty ručičky? Tam větší ručička, ta nám ukazuje minuty, a ta menší ručička, ta nám ukazuje zase hodiny. Takže když máme velkou ručičku na 12 a tu menší ručičku na 3, znamená to, že jsou 3 hodiny. A když se ručička malá posune na 4, jsou zase 4 hodiny. A na 5, tak to je zase 5 hodin. A tak dále, a tak dále. Takže když máme celou hodinu, tak je ta velká ručička vždycky na 12, viď, Kájo? Přesně tak. Pojď si to vyzkoušet, bambuláčku. A vy taky, děti, schválně, kolik máme právě teď hodin? Jo, Kájo, to je přesně 7 hodin. Výborně, bambuláčku. Jo. A co většinou v 7 hodin děláme, bambuláčku? V 7 hodin ráno, Kájo, většinou stáváme z postýlky a v 7 hodin večer koukáme před spaním na pohádku. No výborně. A kolik máme hodin teď? Tohle je 9 hodin. Správně. A v 9 hodin děláme co, bambuláčku? V 9 hodin ráno jsme většinou ve školce a v 9 hodin večer to už spinkáme, Kájo. Přesně tak. A schválně, kolik je tohle hodin? Je, Kájo, to je jasný jako facka, to jsou přece 2 hodiny. No výborně, bambuláčku. Celé hodiny už teda umíme a teď se naučíme půlky. Je, půlky, jako ty vzadu, no to snad ne, Kájo. Ale ne, tyhle půlky nemám na mysli, bambuláčku. No, já už jsem se teda lekl. Naučíme se půlky na hodinách. Když je velká ručička na 6 a ta malá například mezi 1 a 2, znamená to, že je 1/2. A když ta malá ručička je například třeba mezi 4 a 5, znamená to, že je 4/5. A ještě do 3, třeba když je ta malá ručička mezi 5 a 6, je 5/6. Jo, Kájo, takže když máme 1/2 nějaké hodiny, je ta veliká ručička vždycky na 6, viď? Ano, bambuláčku. Jupí, já jsem ale tak chytrý. Kájo, vyzkoušej mě teď schválně, jestli to budu umět. Dobře, tak schválně. Kolik máme právě teď? Právě teď hodin. Je, Kájo, vím, to je 8:30. Výborně, bambuláčku. A teď máme kolik hodin? Teď je, Kájo, 11:30. Správně. Jupí. A teď? Teď je to jednoduché, je 12:30. No vidíš, Kájo, to, bambuláčku, výborně. To už umíme celou a půl a teď už nám zbývá jenom 1/4 a 3/4. Mně to dneska ale jde, to jsem chytrý kluk. A jak to jde, bambuláčku? Děti? Dobře, že jo, taky jako mě, to je super. Určitě jo, tak to můžeme jít dál. Mm-hmm. 1/4 se vyznačuje tím, že velká ručička je na 3 a ta malá je kousek za číslem. To znamená, že když ta malá ručička je kousek za 7 a ta velká je na 3, znamená to, že je 8/4. Stejně tak, když jí dám kousek za 8, znamená to, že je 8/4. Jo, to je takhle, aha. Takže když je malá ručička třeba kousek za 3, je 4/4.
Viď? Výborně, pan Vláčku. Je, já bych si myslel, že když je kousek za šestkou, že je čtvrt na šest. Ale ono to není tak, ono je to čtvrt na sedm. Takže to je to následující číslo, Kájo, viď? Ukaž mi ještě třeba čtvrt na deset. No tak dobře. Tak a tohle je čtvrt na deset. Je, to je jednoduchý, to už chápu, Kájo. No tak výborně, tak teď už nám zbývá jenom tři čtvrtě. Když je tři čtvrtě, velká ručička je na devítce a ta malá je těsně před danou hodinou. To znamená, že když mám malou ručičku tady před dvanáctkou a velkou ručičku mám na devítce, znamená to, že je tři čtvrtě na dvanáct. A když je malá ručička třeba těsně před dvojkou a ta velká zase na devítce, znamená to, že je tři čtvrtě na dvě. Jo, jo, tak už to chápu, Kájo. Takže devítka je tři čtvrtě, viď, Kájo? Přesně tak. Jo, jo, a prosím tě, můžeš mi ještě jednou celé ukázat? Já už si nepamatuju, kdy je čtvrt, půl, tři čtvrtě, celá. No tak dobře. Čtvrt, půl, tři čtvrtě, celá. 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 Řekněte, ručičky, kolik to dělá. A teď si to pojďme celé vyzkoušet. Já budu ukazovat hodiny a ty, bambuláčku, s dětmi budete hádat, kolik je hodin. Jasně, jasně. A vy, děti, pojďte s námi, jdeme na to. Jupí. Schválně, kolik máme právě teď hodin, bambuláčku. To jsou dvě hodiny. Výborně. Yeah. Teď máme, ano, bambuláčku. Kolik? Kolik? Kolik je hodin? Hodin. Čtvrt na šest. Výborně. Juhu. A teď máme kolik hodin? To je půl deváté. Výborně. Jupí. A teď poslední čas, teď máme kolik hodin, bambuláčku. Tři čtvrtě na dvanáct. Výborně! Ty jsi šikovný, bambuláčku, a vy taky, já děti. Já jsem chytrý, chytrý. No vidíš to, bambuláčku, tak teď už konečně umíš hodiny. Jupí, Kájo, teď už konečně vím, v kolik mám kde být. Musím říct, že jsi byl dneska moc šikovný, bambuláčku, a vy určitě taky, děti. No to je přece jasný, že jsme byli všichni skvělí, Kájo. Uvidíme se zase příště. Mějte se, bambulkově, ahoj!